Jakou chybu děláme nejčastěji, když se snažíme zlepšit něco v našem životě? Když se snažíme zlepšit náš vztah? Když se snažíme zlepšit bydlení? Když se snažíme zlepšit pracovní oblast? Velmi často se soustředíme na to, co nefunguje. Obzvlášť to platí ve vztazích. Dáváme tolik pozornosti do toho, co nám vadí, co nás štve. A nebo v práci soustředíme se na to, co se nám nelíbí, co bychom chtěli změnit. A to je právě často kámen úrazu. Protože pokud hodně naší pozornosti skonzumuje to, co nechceme, tak se velmi často děje, že té věci nebo toho chování máme ještě víc. Kam jde naše pozornost, tam jde naše energie. To sílí a to narůstá. Proto, pokud si přejeme jakoukoliv změnu v našem životě, potřebujeme se dívat na to, co chceme. A to, co už nechceme, brát jenom jako odrazový můstek. Ale v žádném případě se tam naše pozornost nesmí zastavit. Pokud se budu rozčilovat nad chováním partnera, pokud se budu rozčilovat nad určitými oblastmi své práce, pokud se budu rozčilovat, jak malé je naše bydlení a tak dále, tak tam moje pozornost zůstává zaseknutá. A proto, když nám cokoliv vadí, tak je obrovsky moudré třeba se u toho pozastavit, zapsat si to, ale pak si dát ten čas a říct si OK, a co chci místo toho? Co chci místo toho prožívat ve vztahu? Co chci místo toho prožívat doma, v práci, ve svém životě, ve svém těle, ve svém zdraví a tak dále a tak dále. A tam pak jde většina naší pozornosti. To je to, co potřebujeme vyživovat, co potřebujeme posilovat. Ale mnoho lidí nemá úplně jasno v tom, co by si přáli. Vědí, co nechci. Jenže to je jako kdybychom nasedli do taxíku a řidič se nás zeptal, tak kam vás zavezu? A my bychom řekli, nechci na letiště. A on, no dobře, a tak kam pojedeme? No, na nádraží taky nechci. Chápete, o čem mluvím? Ale tohle velmi často děláme. V mnoha oblastech našeho života definujeme, co nechceme. Jenže, když nedefinujeme, co chceme, tak nevíme, kam jet. A proto je obrovsky důležité stále znovu a znovu si dělat jasno v tom, kam vlastně jedu, kam chci dorazit. A je to mnohem moudřejší začít dělat plány a záměry, než hasit požár. Protože když si neuděláme čas na proaktivní plánování, na stanovování záměru toho, jak chceme žít, kde chceme být, jakou kvalitu vztahu chceme prožívat, jak chceme, aby vypadal náš domov, jakou energii a okolnosti by měla obsahovat naše práce a další, tak je dost pravděpodobné, že se to bude dít za nás. Že to nebudeme my, kdo udává směr, ale jiné okolnosti a jiní lidé budou udávat směr. A my pak běháme, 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 běháme a hasíme, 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 hasíme. A může to vypadat, že se z toho nikdy nevyhrabeme. Jediný způsob, jak to zastavit, je, že se zastavíme, sedneme si a uděláme si jasno v tom, kam jdu. Ve vztahu, v práci, ve zdraví svého těla, v prostředí, kde žiju, v aktivitách, kterým se věnuji, a tak dále, a tak dále. A čím větší jasno tady mám, tím spíš to ve svém životě budu zažívat. Pochopitelně je tam pak ještě část našich vnitřních přesvědčení, protože těmi sami sebe mnohdy sabotujeme. Ale i ta přesvědčení můžeme postupně odkrývat a měnit.
tak abychom v sobě nenosili hlasy, kterými sami sebe sabotujeme, ale takové, které nás na naší cestě podporují. To, co ti tady teď říkám, jsou jen střípky z programu Jak žít své sny. Online kurzu, který tě velmi jasnými a praktickými kroky provede k tomu, najít to, na čem ti v životě opravdu záleží a ve kterém ti ukazuju cestu, jak svých záměrů, přání a snů také v realitě dosáhnout. Není to žádná speciální alchymie. Je to naprosto praktický a funkční postup, který já sama využívám už přes 20 let. A většina věcí, které dnes ve svém životě zažívám na osobní úrovni, pracovní úrovni, kvalitě života a tak dále, jsou výsledkem mých záměrů a přání, které jsem si před mnoha lety pro sebe stanovila a které logicky pořád v průběhu doby také obnovuju a znovu ladím. A je to za mě ten nejlepší možný způsob, jak žít svůj život. Protože když si uděláme prostor na svoje záměry a přání a proaktivně nastavujeme, co a jak ve svém životě chceme žít, tak to také dříve nebo později skutečně zažíváme. A díky tomu se nám vytvoří i mnohem víc prostoru, času a okolností jako bonus pro nás samotné na další tvorbu. A proto, obzvlášť pokud jsi v nějaké fázi svého života, kdy máš pocit, že nestíháš, nebo že se ti všechno dokonce boří pod rukama, že to, či ono nefunguje tak, jak si přeješ a zžírá to obrovskou část tvé energie a pozornosti, tak tě velmi důrazně zvu k zastavení a proaktivnímu plánování svého života. Můj program Jak žít své sny navíc není pouze o plánování, ale jak už jsem říkala, je i o praktických krocích, díky kterým můžeš krok za krokem dosáhnout a žít, co si přeješ. A využíváme přitom nejen racionální mysl, strukturu a jasnost, ale i svoji vnitřní energii, nastavení svojí mysli, tu vnitřní sílu, kterou v sobě máme a která nás dokáže zavést i do úrovní a světů oblastí, které jsou pro nás úplně nové, kde jsme ještě nikdy dřív nebyli a které jsou velmi a velmi krásné. Při dosahování svých záměrů, snů a přání totiž často potřebujeme překročit určitou úroveň, ve které jsme se až doteď pohybovali. A i o tom je kurz Jak žít své sny. V neposlední řadě ti v něm pomáhám zorientovat se, co to je pro tebe, co tě skutečně baví, co ti skutečně dává smysl, co a jak ve svém životě chceš žít. Díky online kurzu Jak žít své sny se lépe zorientuješ v tom, jak si na tom, ve které oblasti tvého života, od vztahů, práci, hmotu, finance, životní styl, domov a tak dále a tak dále. Je to celistvý program, kde se komplexně díváme na tvůj život a tvůj životní směr a ty sama či sám si stanovuješ, co tobě v tvém životě dává smysl. To ti pomáhám najít i skrz vedené vnitřní cesty nebo meditace, kdy se můžeš lépe propojit se svojí vnitřní moudrostí a podvědomím, kdy se můžeš dotknout takových hlubších zdrojů sebe, které jsou často mnohem silnější a mnohem moudřejší než ta racionální mysl. A víc o kurzu zatím mluvit nebudu, pojď se na něj podívat a teď navíc můžeš využít i speciální příležitost, protože u začátku čínského nového roku, což je od 10.2. rok dřevěného draka, budu kurzem i provázet.
To znamená, že budu odpovídat na dotazy účastníků a účastnic a ty díky tomu můžeš zažít mou i skupinovou podporu. Moc se na tebe budu těšit. Nenech si to ujít. My opravdu často dáváme pozornost, energii a další svoje zdroje do toho, abychom vylepšili něco, co už je průšvih. Pojď na to od lesa a postarej se o včasné plánování a zaměření své pozornosti, své energie. Staň se tvůrcem svého života na všech jeho úrovních.